Ukrajina, ten třetí Doněck, nedaleko ruské hranice. A tady několik desítek metrů za mnou je budova oblastní vlády, která je okupovaná proruskými separatisty. Je obehnaná osnatým drátem, několika vrstvami barikád, uvnitř hoří ohně, jsou tam ozbrojení lidé v uniformách s škraboškami na obličeji, s transparenty, osnatým drátem. My jsme se dostali úplně dovnitř, hovořili jsme s nimi a ocitli jsme se v úplně jiném vesmíru. Jeden z mužů mi tam říkal, že my jako Češi to přece známe. V roce 1968 přece za námi Rusové přijeli z tanky, aby nás osvobodili od fašismu. A na to oni čekají teďka také. Pochopili jsme, že tam na jedné straně působí hrozně silná propaganda, ale zároveň jsou tam i obyčejní lidé, ze kterých hovoří především obrovská frustrace z těžkého života, který tady je, z toho, že mají obavy o budoucnost, že se o ně kyjevská vláda nestará a chtějí prostě jenom lepší život a vidí v samostatnosti cestu, jak se k němu dostat.